Dámy a pánové, asi po týdenní pauze jste se konečně dočkali nový epizody Zrobíme dnes. Jo. Po víc než týdnu, kdy jsme prošli ten obchodák plnej zombíků. Kde jsme sbírali věci, aby jsme měli vůbec zásoby. Dobře, to je jedno. Dneska jsem se rozhodl, jelikož nemám nejvíc času. Já už ani nevím, jestli jsem to něco takového říkal v nějaký epizodě, protože víte, jak já vždycky si stěžuju na to, že YouTube a tak dále, nahrávací aplikace, spadne to. No, to je jedno, co. No. No, to je jedno. Dneska si prostě projdeme barák znovu, obyčejný obytný dům, ale tentokrát na střední obtížnost, aby jsem nevypadal jak úplně úplná měkota. Teda to jde jenom na jednoduchou obtížnost, ve který nic vás nemůže chytit. Takže jdeme. Tak, židličkou můžeme pohoupat. Bráčku je vidět. Koukneme se tam pomocí našeho high-tech špehovacího zařízení. No, vypáčíme to. Pomalu. No. Tady jsou kamery, jdeme je radši vypnout. Jestli to půjde ovšem. Ale žebříček. A. Jednoznačně jsem přišel na takový jeden malý fakt. A tady to vypáčíme. No, já budu páčit a mluvit přitom. No, většinou jsem zjistil, že můj komentář takhle není tak nejlepší. A z jakýho byste hádali, že je to důvodu? Netočím hry na first feel. Pokud nevíte, co je first feel, tak je to prostě první dojmy. Jo. Nejdůležší trik, jak řekovat na to všechny náhodný trik. Bože. Funguje to. No, je to prostě první pocit, první. To je jedno co. No a jednoznačně potom je takový těžší to komentovat, když už víte, co tam je a tak. Takže tak, no. Takže snad se jednou dočkáme nějaký hry, kterou nebudu znát dopředu. Jenže já si vždycky radši projdu hry dopředu, že abych věděl, co mě čeká. To je v rozporu s tímhle. Vypneme kamery jednoznačně na 3 minuty. To máme spoustu času. Jdeme. Pánvičku vezmeme, někdo tady měl nádobí. Mikrovlnka. O kterých někdo říká, že jsou nezdraví. Že to vyzařuje, nebo co, já teď nevím. Já jsem o tom nějak dlouho, já jsem se tady o tom nějak dlouho nestaral. Už nejméně někdy od roku dva. Nemůžeme si nic uvařit? No, konec na čaj. Půjdeme se do ledničky, tam se koukne každý typický člověk. Hej, vezmi tu masovou konzervu, úplně jak stojí zombie apokalypsy tam. Pračka. Ne, to byla sušička, nebo druhá pračka. Tohle je jednoznačně ta z boku a tam to byla ta z vrchu. Nemůžeme, zatím pere. Jo, pere pořád. Co je tady dole? Nic. A, kabelka. Co bylo? Je, šaty. Kód. Zajímavý. Počkat, ne, pojď sem. Tak dobře, jdeme. Koupelna. Mobil, hlavně, že nespad do záchodu. To by bylo hodně na nic. Jdeme. Knížka. Myslím, si budu moci to číst v dodávce. Která tam parkuje v lese. Je to vidět na minimapě, já vám to ukážu. Hledám šuplíky, hele. IQ vitamíny. Absolutně netuším, jak fungují, nikdy jsem je nepotřeboval. Dobrý, mám to. Kód, a ten kód je k tomuhle. Náhrdelník. Pochopitelně jsme zloději, takže co bychom kradli než náhrdelník. A ještě všechno. A ještě se kouchem tady dozadu. Počkat, moment. Je tam. Vy jste něco viděli. Já to samozřejmě nebudu ještě ukončovat, když můžem utíct. Klidně bych klidně i tady vytriggeroval. Ještě hrnec to chce. No. Jo, snad si mě nevšimne, vážně nechci. Co je za zvuky? Tady už to nemůžem. Opatrně. Robopes úplně jak z reklamy.
A je, už po nás jde. Vylezeme mu na střechu, tam nemůže. Tu! No dobře, aspoň vidíte, jaký to je, když vás tady porazili, už tady není, že vás někam pošlou do suterénu. No zrovna vás pohřbí na sousedově zahradě. Hned vedle těhle chvidlí. Jo. No dobře, jdeme zpátky. No, docela dobrý nápad. Chci vám to ukázat. A tak, vyprovokuju policajty. Budu to litovat. A je. Tohle jsme ve sklepě. No tak dobře, to jsem chtěl ty policajty původně vytriggerovat trochu jinak. A za chvíli něco uslyšíte. Aspoň doufám, že to slyšíte. Tohle je kalkulačka. A tady je ten hned zrovna, který jsem hledal. Prosím, řekni, že sem nepůjdou. Jsi hla? Jo, to bylo ono. To bylo ono. Policejní siréna. Co to znamená? Znamená to ryb. Tome se do křoví, rychle. A přišel pan policista. Spíš slečna. Která je tak trochu robot. Má podezření. No. Počkáme, až odejde. Já použiju ten hrnec. Protože se mi to nechci dělat do další epizody, ale to by fakt mohla jít. A nebo to možná v další epizodě ukážeme. Tak si mám nechat chytit, nebo co? Ne, dobrý, už jde. Pá, pá. Měj se. Pozdravuj kolegu. Tyjo, nechci moc riskovat, ale jdeme. Jejejej. Co tam dělá? On je, že na ní ten kdo popes nereaguje. A je, prolezeme tady. Dobrý, se nemůže. A je ta cihla. Bysme tam dali dolů a objevili bysme nějaký secret. Hele, zbraň. Si vezmu. Tu můžete použít právě na to, co najdete v tom secretu. Ale já nevím, jestli se tam mám vracet, nebo jestli kvůli tomu točit další epizodu. Abych jí snad i zkusil natočit tenhle ještě tenhle den. Ajajaj. Ne, na policajty to prostě nejde. Ne. Jdeme do sklepa. Dáme sem tu cihlu. A jdeme do jejich tajného bodu. Ty vole. Pěkný sklepení. Já se tady radši zavřu, aby mi se nevadí. Víte, jaký jsou. Potřebuju svíčku. Já jsem na to zapomněl. No, a jinak se tam nedostaneme. No tak nic, no. Tak asi ne. Pěkný. Tak vylezeme ze sklepa. Jenom to vypáčíme. Pozor. No máme pak líčů dost, ale... No nic, no. Tak jdeme. Snad tam nebude. Ať tam není, prosím, ať tam není. A kluci. No. A se nemůžeš. No nic, no. Na víci. A nám bohužel chybí. Jo, ale kdyby se sem teď dostala, já bych to nečekal, no. Tak to potěš, pán Bůh. Co tam děje, ty jo? Co tam dělaj? Jako kdyby ten pes hrabal přímo hned za těma dveřma. Horší, že tady se prostě nepodíváme. Aha.
Aha. Použijem lekárničku a jdeme. No, ne. Proč? Proč já? Ach, můj život. O, můj bože. Nic. Nebudeme nic vařit. Jdeme rovnou. Použiju lékárničku. Nebo víte co? O, hezky nám to bublá. Musím ať pěkně přijít. Schováme se do sklepa, než se to tam uvaří. A uvařila se nám pěkná kost, rovnou dvě. A co uděláme s kostí? Ale už odjeli. Dáme jí pejsonkovi, no. No jo, protože samozřejmě je robopsy. A je, už jsou tady. A on si teď půjde. Dá si kost. Kočí vařil takovýhle zloděj. Tak ho to uspí a my odsud zatím odjedeme. No. 0 ze 3 druhel dokončit. Ale bylo nic mo... Ne. No nic no. Wow, rozhodně grafika odpovídající roku 21. No, to bylo všechno. Jo, jo, vlastně ještě ta dodávka parku je tady. Tam si můžeme všechno nakrást. A tak. Jo, to jsem zapomněl říct, ten mall právě je... Myslím, že je vám jasný, a co to může být odkaz. No, to je to, co se zase týká toho, jak právě first feel a tak dále a tak dále. Pokud jste to dokoukali až do konce, děkuju vám. U minulý epizody jsem zapomněl zmínit, že pokud se vám video líbilo, dejte like. Pokud se vám líbilo ještě víc, můžete dát odběr nebo napsat nějaký komentář. Takže tak. Já to občas zapomínám říkat, protože víte co. Jak nemám ten čas, no nic, to je jedno. Každopádně, tohle bylo všechno. Příští epizoda bude snad konečně z muzea. Který je hodně dobrý. A tak, takže tohle byla další epizoda ze série Darklands. To mám zase z toho, že jsem dneska chtěl původně točit Darklands. No nic, tohle byla epizoda z Robly Madness. Děkuji vám, že jste dokoukali až do konce a nazdar.